Takže čau hoši, já si tam u mýho představení mapy. Dneska budu ukazovat mou mapku. Tady je můj pěkný dům, jak to vidíte. Já se do něj jít podívat. To vidíte tady. Já mám rozhlednu jako v tady tom domě. Takhle zase Škoda má dolů. Vidíte, jak jsem si ho vyzvedl. Asi myslím, že vypadá docela pěkně. To vidíte. Ale chci ještě něco ukázat. Na mý mapě. Začneme tady, jo. Tady mám dveře. Jdu do mýho domu. Ale vidíte, ty pece, kámo, poskládaný. Tam různý bedny. Kde mám různý věci v těch bednách. Tam další truhly. Tam kovadlinu, všechno tu mám. Ta řečka. Tam na vaření lektvaru. Nerostou houbičky. Bradavky nebo jak se jim říká. To už nevím. Tam další sklad. Jo jí, tak on tady je rozsáhlý. No aby jsem asi pál, že by jsem na tady tu mapu udělal nějaký server jako multiplayerový. Aha, jej teda jdeme. Tady tomu majáku, to jíte. Jsem si to udělal. Jsem si tady dělal takovou speciální si. Tam různý chodby jsem si udělal. Jsem si udělal velkou arénu. Tam ještě a co bude. Jestli tak si budu jen tak pro zábavu zabíjet moby nebo já nevím jak. Tak, jdeme sem. Tady mám druhý střepečný kamení. Takže vidíte, ale tohle mám všecko jako kopci udělaný. V Minecraftu jsem si dělal takový kopec, víte. Jsem si do kopce vykopal, ale jdu všechno. Potom jsem si tady ještě udělal takový jako věž takovou. By se dalo říct. Já vám ukážu z dálky. Tady vedou ještě koleje, jak vidíte. Tady tří dole, jako tady. Tady mám kamení dole. Tady díra. Ale tady to jde postupně nahoru, jak vidíte. Asi kamenný Tak. sloupy. Dá se podívat na tu věž. Tady jde kod běž. Zje. Po schodech. Tady mám jako takovou hradbu. Já mluvím. Tak. Jako takovou hradbu jsem si nejdřív udělal. No a tady ta hradba, tady ta věž jako byla myšlena. Že já jsem si všude v tom kopci vedou různý chodby, mám jako různý síně, různý sklady s truhlama. Chci rozhodnout, že tady to bude jako rozdvojovačka různá. Že jako to bude víc na všechny strany. Tady ta věž. Jsem úplně na vrcholu. Je to nemám úplně domyšlený. Neskočím. Tady je další cesta. Já už jsem na kopci. To můžeme podívat, jak to vypadá.
ukázal. Jo, tady jsou kole vlastně. Tady jde jako dole, jako tam těžím dole. A udělal jsem si jako kole dolů. Jezdím jako vlakem. A jak mám schody? Aby se mi to rychlejš zběhalo. Takže to vidíte mou mapu. Tak to dba. Kvůl jsem si ještě speciálně udělal. Tady je taky na tady tu věže. Ale věž všecko rozduje prostě. To je rampa různá. A ještě tady mám něco. Tady nevím, co ještě bude. Já jsem jen tak udělal místnosti, tady ještě taky nevím. A tady dole. Tady dole by se si udělal ještě, kdyby ještě jeden hodně velký skok, jako. Tak jdeme na zpátek. Teďka do tudy. Vždycky to je udělal já. Tady jsou desítky tunelů v tady tom kopci jako. Tak jich tu mám hodně. Někdo by se tu i zamotal. Nějak tady se si dělali kolejní dopravu. Jezdím s vlakem. Na houbovej ostrov třeba. Nebo do vesnice. Nebo tamhle na pušť, na pyramidu. Já jsem si tu chtěl ještě jako udělat nádraží tady. A jako ukazatele. Aby mi to ukazovalo, kudy jako pojedu. Tady mám chov krav. Tady mám krav jako. Co se skválně podkopal? Aby mě těkali skrz grafiku. Takže ještě tam je hodně nějaký tečel skrz grafiku. Tady pět super obec. Bambus. Jo, odtud jsem je přesunul, protože jsem jich už jel hodně, jak jsem je dal tam. Tady to zbořím. Třeba něco jiného. Bez tu tady různý ovoce. Obilí tu mám. Zeleninu. Dám koně v ohradě. Portál do Endu. Tady mám velkou věž, jako. Jako já jsem to myslel mínský kol, jako. Myslím, že udělám. No vlastně to vypadá jako mínský kol. Jestli v tady tom kopci vám všecky domy. Tak, to jsem ještě ukázal. Teď jsem si udělal velkou hradbu. Já jsem přemýšlel, že by se si jako tady udělal hrad velký. Vidíte. Já tu ukážu, jak to vypadá z výšky. Ještě. Jako to, ta věž taková. Ani já to nemím pojmenovat. Tam dům. Tím pokopsem jako, já kam pod tím pokopsem mám všechno udělané. Tam ještě já nadražím. Zahradu. Pěstují stromy. Tamhle.
Tady vidíte to nízký kolo, co se mi nepovedlo. Jako. No a to by bylo všechno. Děkuji za zhlédnutí, jako. Já se s váma loučím, takže čau hoši.